revolution will be televised. Ataj Omurzakov! A všetci sú na nohách v bratislavskej Ikebe. Vrátane porodcov. Атай, начну по-русски. Не надо переводить. Не треба прекладать, как будем говорить по-русски. Я знаю, что в Кыргызстане 100 000 евро настоящие деньги. Но тебе откровенно скажу, что тоже в Чехии или в Словакии потратить это бабло нелегко. Может быть, что тебе придется переселиться здесь. Потому здесь у тебя настоящие фанаты. Продолжаю на словацкий. Povedal som, že jedna z najťažších vecí, ktorá ťa čaká, bude prekonať svoje vystúpenie v semifinále a v divadle. Pretože tam si ukázal tak veľa, že ľudia sa do teba zamilovali. Či toto finálové vystúpenie bolo lepšie ako tie semifinálové, pre ľudí neviem, pre mňa nebolo. Pre mňa si ukázal viacej v divadle a v semifinále ako dnes. V každom prípade bolo to skvelé vystúpenie, ktoré u nás na Slovensku a v Čechách nemá období. Spasiba большое. Spasiba большое. Jestli můžu něco já říct. Já jsem velmi emotivní člověk. Je to poprvé, kdy nejen, že jsem minulý týden to vaše představení celý probrečila, ale pak jsem neměla v rukou sílu tleskat, jak jsem byla uchvácená. I kdybyste dneska jenom přišel a stál a jenom se usmíval, já jsem na vás stejně myslela celý týden a budu na vás myslet dlouho a dlouho, protože to byl zážitek, jaký jsem opravdu dlouho nezažila, možná nezažiju. Opravdu, i kdybyste dneska se ani nehnul, tak pro mě jste vítěz. Спасибо. Jak už řekla Lucie, jeviště je o emocích. Vy ty emoce přinášíte a já si myslím, že vy jste ukázali, jak krásné je lidské tělo, co všechno se s ním dá dělat. Dnešní večer je večer výjimečných lidí. Na jevišti, vedle mě, i za mnou. A vy jste výjimečný člověk. Спасибо. Спасибо большое. A tú výnimočnosť môžete potvrdiť vy, televízni diváci. Odoslaním SMS-iek pre Ataja platí dnes večer vo finále. Československo má talent štvorčíslie 9976. To bylo vystoupení Ataje Omurzakova.